Tak, co pak to Rusko zase provádí? S Česko, v ruské televizi se nevybíravě naváželi do střední Evropy. Stalo se něco, něco vtipného. V Rusku zase měli jednou pořad v televizi a lidé se tam zase bavili o tom, co se bude dít. A mluvilo se o tom, že se má obnovit Rakousko-Uhersko. Naprosto seriózně se v ruské televizi Rasia 1 v pořadu pana Solovova mluvilo o tom, že by Rusko mělo obnovit Rakousko-Uhersko, nemluvili o tom, kdo by vládl, takže buď Orbán nebo Karel II. Habsburský, kdo ví. A to Rakousko-Uhersko by bylo vlastně stvořeno se zemí, které nemají moc rády Ukrajinu. Jo, říkali, že Rakousko je vlastně neutrální, Slovensko nechce mít s Ukrajinou nic společného, Maďarsko už delší dobu prostě nemá rádo Ukrajinu, co se týká Česka, tak to si hold bude muset vybrat, jestli chce být zničeno, anebo jestli chce být součástí Rakouska Uherska. Jen tak hádám. O nás se jako moc nemluvilo, ale předpokládám, že když chcete tvořit Rakousko Uhersko, tak jenom těžko můžete vynechat Českou republiku. Pak tam ještě přišly takový docela šílený tendence toho, že by v rámci toho Rakouska-Uherska e, mělo být začleněno i Srbsko a státy bývalé Jugoslávie. I jo, už se moc těším na to, jak budou Srbové, Chorvati, Bosňáci, Rakušáci, Maďaři, Slováci, Češi a kdo ví, jestli jestli ne Poláci, jak budou fungovat v jednom státu. Jenom se jak vzpomínám, hele nevedla se první světová válka kvůli tomu že Srbsko fakt strašně moc chtělo být součástí rakousko-uherského státu že jo že to bylo tak Srbové strašně moc chtěli aby se stali součástí rakouska-uherska a rakousko-uhersko říkalo ne nikdy Srbsko se nikdy nemůže stát součástí rakouska-uherska v žádném případě to je blbost absolutní hovadina nikdy vás nepřijmeme k sobě opovažte se srbové cokoliv dělat, jakékoliv pokusy o to, abyste byli začleněni do Rakouska-Uherska. A srbové tak moc chtěli do Rakouska-Uherska, že z toho vznikla první světová válka. Tak nějak si to pamatuju, že jo. Takže jakýkoliv začlenování Srbska do jednoho státu z Rakušáky, Maďary, Slováky, Čechy, Bosňáky, Chorvaty a tak dále nemůže rozhodně dopadnout špatně. Doufám, že se vaše sarkazmometry teďka nerozbily, že se neexplodovaly a nevyletěly vám oknem protože je dost pravděpodobné, že se tak stalo, pokud vaše sarkazmometry nemají opravdu velkou stupnici. Hele, tady tohle co tvrdili v ruské televizi o tom, že budou zavádět Rakouskou Uhersko a že do Rakouska Uherska, které bude pod kontrolou Ruské federace, pošlou jakožto ochranu svoje vlastní vojska, aby Rakouskou Uhersko nebylo napadeno na to, to je prostě další absolutní šílenost, kterou Šíří v ruské televizi. E, ti lidé tam šíří absolutní magořiny. Proč? No, protože vlastně tady nejde o to, tvořit Rakousko-Uhersko nebo podle dalších zpráv bombardovat Českou republiku atomovýma zbraněma. Tady jde o to vytvořit nějaký podivný téma. Tady jde o to zanést nějaká semínka. V té televizi se prostě hází takhle semínka ze strany na stranu a ono to semínko v hlavě nějakého českého monarchisty dřív nebo později uvízne. Prostě se hází takhle semeno do všech stran, prostě se to rozprašuje ty spory a čeká se, co se chytí. Jednou se chytí to, u druhého se chytí tohleto a nakonec bude spoustu lidí přesvědčeno. Teďka monarchisti prostě najednou začnou být proruští, sledujte to. Prostě Rusko jim chce vytvořit Rakousko-Uhersko. No to je něco, na co minimálně pár fanatiků určitě zabere. Předtím zase mluvili o tom, že Česká republika bude bombardována jadernými střelami, protože se u nás trénují ukrofašisti. Což je zase další semínko, který zabere třeba na lidi, kteří jsou absolutně vyděšený z jaderného holokaustu. Tyhle ty semena se Té ruské televizi rozhazují do všech stran a mají podpořit ten informační útok na Českou republiku a v tomhle konkrétním případě i na celou střední Evropu. Jinak samozřejmě už vidím, jak Poláci, Maďaři, Češi, Slováci a Rakušáci formují společný stát pod dozorem Ruské federace. To se stane, ano. No, no, neže jo. Takže tohle samozřejmě jsou takový ty rozhazovační propagační semínka, který mají prostě útočit na ty naše snowflake hlavičky, kde všichni potřebujeme být strašně důležití a strašně potřebujeme mít prosazený vál, náš absolutní, i když šílený názor. Kromě toho je tohleto součástí útoku, informačního útoku, už jsem o tom mluvil na Českou republiku, do kterého se zapojili i trolí farmy nejen z Petrohradu, možná jste si mohli všimnout, že v kontextu toho, že se Ukrajině teďka moc nedaří a dějí si tam věci, které trošku sabotují, no trošku hodně sabotují jejich snažení, tak se teďka vyrojily obrovské houfy, Podporovatelů Ruska, lidí, kteří neustále opakují tu samou mantru o tom, že by se s Ruskem mělo jednat. Kromě toho, Putin se dohodl s několika autoritáři, že přijede na návštěvu, a ve zprávách máme informace o tom, že jeho obliba ve světě zase stoupá, a tak dále a tak podobně. Je to prostě informační útok na vás jako jednotlivce. Ti zaplacení trolové, ti spící buňky, které tady vlastně celá, celá organicky podporují Rusko, ty zprávy, které slyšíte o Putinovi, a pak tyhle ty blbosti z Rasí a jedna, to všechno se kombinuje a vytváří to prostředí, ve kterém se máte chuť vzdát, ve kterém máte pocit, že to nemá smysl, ve kterém máte pocit říkat, no tak mě už to nebaví, ve kterém budete informačně unavení z války na Ukrajině. Samozřejmě lidé, kteří vám budou vykládat všechny tyhle ty věci o tom, jak s Ruskem nelze bojovat, jak ho nelze porazit, jak prostě je potřeba ukončit instantně tu válku, jak se prostě nedá bránit a jak je to všechno v prdeli a jak všichni umřeme, když se bude dál něco dít na Ukrajině a jak bychom se prostě měli Rusku omluvit a zase navázat obchody, jako by se nic nedělo, tak tyhle lidé mají jednu obrovskou slabinu a sice jejich vlastní naivitu a jejich vlastní Vzdušní zámky. Jsou to lidé, kteří vlastně žijí v iluzi toho, že ve chvíli, kdy skončí válka na Ukrajině, tak skončí starosti, skončí problémy ohledně energetické krize, ohledně klimatické krize, ohledně vysoké ceny prostě paliv, ohledně toho, že v České republice máme špatný rozpočet všechny tyhle ty věci předpokládají, že všechny tyhle ty starosti skončí s válkou na Ukrajině a nevědí nebo si nepřipouštějí, že s válkou na Ukrajině, ať už dopadne jakkoliv, ty stračky neskončí, jenom se rozšíří a jenom budou pokračovat dál. Pokud Rusko prohraje, tak bude jenom zázrakem, když se nepropadne do občanské války. Pokud Rusko vyhraje, tak bude jenom zázrakem, když do deseti let nenapadne nějaký další stát. A to si nemyslete. Už jsme Svědky další bagatelizace. Už teď Rusko ještě nevyhrálo. Rusko ještě ani nezačalo jednat. Jenom je tady jakákoliv. Malinká iluze toho, že by snad Ukrajinci neměli mít mm, schopnost bojovat další rok, například. A už se mluví o tom, a proč by Rusko mělo na někoho útočit, co by vůbec mělo z útoku na Pobaltí, proč by útočilo na Ukrajinu za deset let znova, proč by napadalo Kazachstán, proč by útočilo na Gruzii znovu, co by z toho mělo. Jo, tyhle ty tyhle ty argumenty, které jsme slyšeli před začátkem války na Ukrajině, že co by z toho Rusko mělo, proč by se to mělo stát, teď to je nesmysl, všechno tohle se vrací. Vrací se to, zní to zase stejně, zase to říkají ti samí naivní lidé, kteří si myslí, že jejich problémy vyřeší ruský vládce. Zase se vrací tyhle ty věci, kdy lidé jenom kvůli tomu, že v momentálním systému neuspěli, tak ho chtějí měnit, tak budou kolaborovat s nepřítelem, který jim nedá nikdy nic samozřejmě lepšího, ale... Taková ta naděje na změnu světa, na změnu řádu, to je něco, co se jim líbí, Protože proč by někdo chtěl měnit řád, ve kterým se jim daří, že ano? Když se vám nedaří, tak chcete měnit řád. Z toho důvodu jsou ti lidé takhle naklonění té, tomu, té ruské změně, tomu ruskému vítězství, protože vidí v tom vyřešení svých problémů, v tom, že se změní řád, že se změní systém. Ale prostě jedna jediná otázka. Co se stane po válce? Co se stane, až Rusko zvítězí? Víte to? Odpověste mi. Já to tuším a rozhodně to nemá nic společného s vyřešením problémů kohokoliv z nás. Jo? Takže v tomhletom ohledu e, ty lidé jdou i sami proti sobě a staví si vzdušní zámky, vzdušní zámky, do kterých nemůžete foukat. Proto jsem za poslední dva roky nezískal jednoho jediného člověka, který by byl dostatečně odvážný na to, aby proti mně argumentoval v rámci podpory Ruska, Ukrajiny a tak dále. Nikoho, nikdy schovávají se za anonymitu, bojí se diskutovat otevřeně, bojí se říkat ty názory, nemají je jak obhájit, pouze jenom napíšou wall of text neboli z zeď plnou textu a utečou když mají fyzickou převahu například na náměstí proti jednotlivci, tak ho zasypou různýma kecama, různýma názorama a utečou. Nenechají si nic říct, nedokážou argumentovat, nechtí argumentovat, nevědí jak argumentovat, protože nemají jak argumentovat, nemají nic. Mají svoje vzdušní zámky, do kterých si nenekají foukat, protože sami dobře vědí, že jsou to vzdušní zámky, že nestojí na pevných základech, že jsou to iluze. Vědí to, v zladu, v hlavě to vědí, ale právě z toho důvodu jsou tak alergičtí na to, když jim do toho foukáte. Jo, takže pokud je tady jeden jediný člověk, který je dostatečně odvážný na to, se mnou argumentovat a diskutovat ohledně rusko-ukrajinské otázky, co bude po válce, proč podporovat toho, nepodporovat toho, prosím, stavte se, přijďte, změňte mi názor, dejte mi ty argumenty. Ukažte, že nejste zbabělci, kteří ve skutečnosti nemají nic než touhu škodit. Ukažte to. Zatím jste to neukázali. A proto proti vám prostě brojím takovýmhle způsobem. Protože nevěřím, že, že prostě máte co říct, že máte jakýkoliv pevný základ. Nemáte ho. Nemáte ho. Nikdo z vás mi to nedokázal. Takže přijměte, prosím, moje pozvání. Čekám na vaše argumenty. Ale předtím, než do toho půjdeme, tak potřebuji, abyste si odpověděli v hlavě na tuhle otázku. Co se stane, až válka na Ukrajině skončí, pokud Rusko zvítězí? Pokud na ní dokážete odpovědět jinak, než všechno bude krásný a všechny problémy skončí, tak v tu chvíli má smysl s vámi debatovat. Pokud vaše odpověď na tohle je, no všechno se obnoví a za to bude dobrý a nic sedít nebude. Tak to nemá cenu, protože žijete v iluzi. V iluzi, která se nenaplní. Bohužel, je mi to líto, ale tak to je.